Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Batman Arkham City. Měli se skončit tím, jak jsme měli, nebo jak máme sledovat tu asasinku, která nás zavede k tamtomu pánovi, jehož jméno si opravdu nepamatuji. Tak, doufám, že to nebude nějak moc daleko, ale potřebujeme právě tento detektivní mod, abychom se tam dostali. OK, takže počkej, já bych chtěl takhle jako nahoru, jestli mi to dovolíš. Ne, tam nechci. To nevadí, ale se nemusíme tudy, koukám. Tak, tudy. Tamhle. Ta běžela teda docela zajímavou cestou, abych se přiznal. Tak. Kudy? Ty jsi tamhle, jako dolů mám jít, nebo? Asi jo. Tak. Teď to vede kam? Tamhle. Jasný, už to vidím. A myslím, že to asi nebude už jako moc daleko, nebo... Nechci tady běžet přes celé město. Já jsem teda původně, co jsme měli livestream naposledy, tak jsem teda čekal, že budeme... Já jsem tam chtěl dělat tak nějaké ty vedlejší úkoly, ale nějak mi tam ta hra žádné nedala, takže... O tom, v tom minulém livestreamu jsme toho opravdu moc nezvládli. Takže tudy nahoru. Takže jo, opravdu se toho moc nezměnilo, ale je to taky už docela dlouho, co jsem natáčel. A čím asi než tímto? Bandáže, aha. The only way to find Rage is to get a tracker on that ninja. I'll need to get in close. Jo, kdo to je? Pojď. Půjdu za tebou, jo? Ne, k toho. Tak. Tu ty jsi jako docela jako mešná, abych se přiznal. Ale my máme náš hák. Takže nebude problém za tebou běžet. Nebo po případě použít hák, abychom byli rychlejší než ty. Já docela zajímavý zvuky, ty skáče. Já dneska mi to přijde, že to se tak trošku kouše jako. Jde mi to na 30 snímku, což je docela neobvyklé, většinou mi to jde jako kolem 60. Počkej, ty jsi stále ve vzduchu, já to věděl. Ty jsi stále ve vzduchu. Buguju hru. O, tak jako, kdyby to byla asasinka, tak by běžel rychlejc. You only continue to live because the great Ra's al Ghul allows it. Call him off. I can take her. Stand down. Do not follow us. I didn't need your help. Really? It's not what it looked like from where I was standing. I had it under control. Why did Alfred send you? He was worried about you. Take this. Get it analyzed and start searching the hospitals and emergency rooms. Anyone with this blood in them will be dead within 24 hours. Whose blood is it? Oh, it's yours, isn't it? I'll get it to the hospitals and come back. You need my help here. I can handle it. You're needed in Gotham. Things could get worse, much worse. You think? If Strange really knows who you are, what happens if he tells everyone? How will you... Trust me, I'll find a way. If you need me, you know where I am. I know. Now go! OK, takže my jsme konečně našli, nebo dostali jsme konečně tu naší, nebo aspoň ta mojí oblíbenou věc, která je právě tento hák, který jsem hodně využíval v předchozím díle. A ten nám pomůže získat i hodně
hodně trofejí. There's a phone ringing somewhere. Get ready to run. OK, tak kde je ten telefon? To bude zajímavé zase. Tak snad se tomu blížím, jo, blížíme se tomu. 300 metrů, jo, ale jak to mám jako stihnout? No, tak pokud budu takhle pomalej, tak asi nikdy, že jo. What? Tak tamhle. 300 metrů, to je docela daleko, jako bych se přiznal. A tamhle. Já už to vidím i, vy to určitě taky vidíte, tak trošku přidáme na tempu. A jsme tady. Ale my potřebujeme udělat ten, najít tam tu, jak se to jmenuje, ten telefon, takže 150 metrů, no a máme na to ještě na celou minutku, takže to bychom ještě jakože mohli zvládnout. Vůbec mě to nezajímá, co, o čem se vybavíte, protože já potřebuju najít ten telefon a dokoukám blbě, když se půjdeme na mapu, ale tamhle už by to mělo být, což je bezva. To jste velký kluci teda. Tak, super, nahoru. A tady dole by to mělo být už. Kde je ten telefon? Tady. Ten nejsem. The iceberg lounge was crawling with the disgusting flesh of humanity. You could find anything there. If you had the money, of course. At the beginning, I seemed to be winning. The cards all went my way, and I found myself at the owner's table. Some reason I thought I would win, that he would play fair. I looked around the table. I saw the people I was against. Card sharks, thugs, princes, and the disgusting midget who ran the place. One by one, they all lost or folded. The chips were piling up, and it was just him and me. Tak, teď bychom někde to měli najít, že jo, ten, kam máme jít, doufám, prosím. 500 exků jsme získali, což je bezva. A něco jsme se dozvěděli, vůbec jsem tam nečetl co, abych se přiznal. Tak, a kam my musíme? Locate, bla bla bla, sample. Tamhle je trénink. A... No, tamhle nám to něco ukazuje. 70 metrů, 60. Tak, pravděpodobně to tady někde tady. Skoč, děkuji. Tak. 40 metrů. To bude tady jako jo, já jsem dal, ale já jsem ale zmáčil, že chci udělat double take out. Ty jo, ještě že mám to, ještě že mám to vylepšený, ten vylepšený armor teda. No, nevidíš mě, to je smůla, co? Na, chytej, chytej, ne, tak ne. Au. Au, já umírám. Já umírám, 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 co mám dělat, co mám dělat, pryč. Tak to byl skok za všechny prachy teda. It's okay to die, Bats. I'll be here to protect Gotham. I'll do a real good job. Ten vypadá teda, ten Joker. Už já jsem měl i lepší dny, mi přijde. To bylo nespravedlivý, já jsem mačka, že chci udělat ten double take out, a ono to nešlo. Ach jo, tak kde se objevíme? Jo, je to co daleko. Tak. Jo, je to někde dole teda. Jasný. Jo, tady to je. A já bych nejradši se tam chtěl dostat, jako by třeba kdybych tam takhle a nějak. Já bych chtěl dolů. Tak. Nice. Oracle, I'm heading underground. Below the surface, Gotham's a maze of old steel and ironwork. My signal may get weak. Try and stay locked on. Rerouting additional satellite coverage now. Good luck, Bruce. OK, takže my jsme v podzemí. A říkal teda...
říkal, že nebudeme mít, nebude tady tolik signálu jako nahoře, což je docela pochopitelný. Tak to je nějaké tlačítko, které nic nedělá. Tak tamhle vidíme trofej, ale k tý, jak bychom se mohli dostat? Jo, hele, já už možná vím. Vezmeme si tohle. A jo, tohle, to je strašně super, tohle, to mám strašně rád. Jo, tohle. To hodně rád používám, tak. Tak trošku si to zpomalíme a... Bum. Udělá to něco? What? Jak to? Jo, myslel jako, že to něco udělá? No tak pravděpodobně asi ne, nebo to není v tom prout? No. Teď no, my budeme pokračovat tady. Vy jsou opět ty protézy. Na které jsme zvyklí z předchozích dílů. Nebo z předchozího dílu, ne z předchozích dílů. Tak, uděláme drop attack. Whee! Bad here, ne asi. Jo, počkej, já tebe vlastně musím o to, že jo, nemlatně. Já tebe musím vlastně omráčit, abych po tobě mohl. Tak, Erko. Ne. Nech toho. Ošklivý pane. Ne. Ty ale jak to mám pak udělat, jako když oni po mně vždycky takhle jakoby mlátí? Tak jak to mám vykrýt, jo? To je takový... Víte co, nechte mě vej, takhle na vás použiju tohle. Ježíš, jak to mám udělat, jako jak to mám zmáčknout najednou? Já hlavně nechci umřít teda. Tak já tady nebudu dělat žádné vopičárny. Víš co? Au, ale mačal jsem pravý tlačítko. Hej, jako, tak dneska se nám teda fakt nedaří teda. What? Proč mě to hodilo tady? Já jsem nechtěl, aby mě to hodilo tu menu. Musíme se trošičku více snažit, no. Tím pak nic jiného nenaděláme. Tak, dělej, načutě se trvá ti to strašně dlouho. If that's good, I can see you can have a trail right now to him. No mám stopu, ale zatím jsme na cestě k němu. Ježiš, to jsme zase tady, jo. No tak celém od začátku, no, to nevadí. Tak, hop. Tam to nic vlastně nedělá. Tak, tady je další protéza. Osmička, tak, tam se pěkně slaníme. Počkej. Tak, bezva. Tak, co já si na vás vezmu, chlapci? Na 200 expů, to je docela dost. Tak, chlapci, jdeme znova. Já jsem vás mohl takhle. Ne. Tak, teď už si s váma rychle poradíme. Hej. Protože já musím tebe takhle, že jo? A teď tě takhle zmátit hodně rychle. Jo, tohle je ono, aha, to je ten roj těch netopírů, když vůbec nevím, co to teda dělá, abych se přiznal. Joker's got his crew moving through the sewers, hunting down what's left of Penguin's thugs. To jo, tady asi nic, to se nepůjde otevřít, že ne? No. Tak. My půjdeme dál, ne, tady to se mi jenom něco zdálo. Ale tohle to určitě můžeme odpálit, jasný. Tak, musíme tamhle, co je tohleto rádio? Nebo ten transistor, nebo co to sakra má být, nevím. Ale naříkáme na tohle určitě gel. Aby to šlo pěkně odpálit. Bezva. Tak, a když se na to stoupneme, tak co to udělá? Počkej. Jeje. Neříkej, že zase potřebujeme něco, abychom se tam dostali.
So the shaved monkey has failed. How utterly, utterly expected. It's impossible to solve. We will need to collect Oreo gadgets and upgrades to outsmart him. No tak to je jasný, že jo, ale já myslel, že se tam tak nějak dostaneme, takže asi ještě něco získáme, nebo nějaký vylepšení prostě, které nám pomůže pozbírat takhle ty trofeje. No, kde se objevíme? Tady, OK. My nemáme nic, prostě nám ještě chybí něco, čím bychom se o tom tak dostali. No, nebo mi když tak napište prosím do komentářů, jak tohle to třeba vyřešit, jo, to opravdu netuším. Tak, hej, my musíme tudy dolů, ale tak, tady máme protézu a tady máme takový tutoriál, jak použít to slaňování, nebo jo, když to tak nazvu slaňování. Počkej, a já nemůžu asi, nebo jo, můžu tam? No, jsme ve vodě, to není dobrý moc asi. I'm the launcher. Tak, počkej. Do vody nemůžu. Ne, nemůžu. A furt tam budu skákat. Vylez rychle. Tak, moment. Můžu jakoby tamhle. Tam bylo něco, jak to použít do rohu. To jsem si fakt jako nestihl přečíst. Tak počkej, pojďme normálně tamhle. I'm in. And travel around corners. I am a fire launcher again while riding it to travel around corners. What? Tak tady jsem to teď ten jako nechápu proč, nebo respektive while riding. Jo, takhle to funguje. Jasný. Tak to je trošičku složitější, no, než to bylo teda než to bylo v Arkham Asylum. Jo, faily, ty prostě patří ke mně. Na to já myslím, že už je asi tady každý zvyklý. Tak. Tady, uíííí. Tak, tady. Ne, nechci to. Nechci, já chci protézu. Hala, tady je Ajaj, to je tenhle ten pán. A tam ten mě taky mlátí hodně. Tak, rychle nějaký kombo bych chtěl, nebo aspoň něco udělat. Bezva, tak toho jsme se zbavili. Hej, neházej to po mně. Tak, bezva. A tam je to nějak asi až od pěti, ne? Tak, použili jsme. Au. Jo, on to pomalu jako po mně ani nehodí a stejně mě to do... Hej, tyjo, zrovna to je ten informátor, který potřebuju, aby nestřílel po mně, tak on zrovna má zbraň, tyjo. Ne, žádnou zbraň, ne, vedle, já můžu to po tobě hodit, ale netrefil jsem se, škoda. Vedle. Bezva, ty toho nech, prosím tě, ne. Je ten nic neskoušej. Wow, pěkný. Jo, to byl ten kritikál vlastně, co jsme udělali, že jo. Ale skoro nemáme žádný životy. Ty prosím tě, už toho nech, jo? Tak. Tell me everything you know about Riddler. Riddler? Yeah, no problem. Thanks. Super, dal nám to všechny trofeje, které tady jsou v tom podzemí. Jo, slaboj terminal. Tak, za prvé. Nám to dalo XP, to je sice hezký. Ale my teď potřebujeme tohleto hacknout. Což asi pro nás nebude nic moc těžkého. Doufám teda aspoň. Courage. Tak, teď by se nám to měl odemknout. Jo, bezva. New gadget. Aha, ale tohle můžeme zničit. Jasný, jo, to jsme opět tady, aha. Tady jsme přece byli už. Ajaj, už za 5 hodin, jo, to není moc dobrý. Ale když půjdeme tudy. Jo, tak se objevíme tady někde. Počkej, ale já bych rád chtěl najít tu místnost,
kde tam bylo to s těma třema trofejema, které teď vlastně už můžeme získat, že jo, pokud si pamatuju. Tak, hele, ale my teď už máme jako, jo, můžeme to hacknout takhle z dálky, protože už to máme vylepšení, což je bezva. Oho! Počkej, tak, takhle. To bylo docela dlouhý. Tak a my si teď to můžeme hezky vzít takhle bezva, děkuji. A my se teď můžeme slanit, protože jsme tam předtím nemohli, že jo. Uí. Nice. Je tady něco zajímavého, co bychom... Ne, nemůžeme tady nic rozbít. Slyším tady protézu. Počkej. Protéza. Protéza. Děkuji. Destroy 6 Joker Thief. Bezva. 50 expu. Tak, jsme opět někde. Pak nějaká kancelář, respektive tohle. Co se tu děje? Aha, asi ten věr, co na nás působí. Přesně tak. Ale co to je ten média? Jeje, to jsem nechtěl. On je tam tak roztomilej. Ne, kecám. Tak. Joker is my man, you know that. Been in his crew for years. A může to už tady sebrat? No, tam něco to brání. Okay, sorry. Just seems weird. Já tam nemůžeme, okay. Já jsem to jen tak vyzkoušel si třeba náhodou. Tam nepůjde vlézt, no ale jak si to nejde? Nejde to sebrat. No, tady no, my se tam slaníme. Hej, tak to bylo těsný, ale teď, tak já jsem to zase vůbec jako nechtěl udělat. Ale to nevadí. Street Justice, jož těch tam je teda. Tak, jdeme tamhle. Nic. Jo, aha, pravím, já to mačkám levým. Já bych se rád dostal tamhle, no, přesně tam. Tak. Děkuji. Tak my se takhle můžeme i obejít, jasný. Ne, tady nic není, ale tady je něco na hackování, ale to asi nemůže, ne, ještě tam nemáme na to přístup. Ježi, už buď taky ticho, já chci taky mluvit. Hele. Kuk. Tak, kluci, hele, nechte toho, jo? Hlavně vy, co máte zbraně. Au. Bezva, nechte toho, ne. Ne, dělej. Tak nic. Tak. On má zbraň. Ošklivej pán. Nemám rád pány, co mají zbraně. Tak, bezva, au. Au. Tak nechte toho. Vy prosím vás umřete. Vedle. Počkej, on má zbraň. A to je ten pán, mi chce něco udělat. Ty vás tady ještě je, jako. Já bych se taky trošičku snažil vyjejvat těm útokům, že to by bylo asi taky nebo od věci, jakože. Já hlavně nic nevidím, to je ten největší problém, pokud ta kamera blbě ukazuje, tak jako. Bezva, nice. To je to taky něco dělá, vůbec nevím co. Počkej. Bezva. Uf. Jak spadnu dolů. Oracle. It looks like Joker is sending his crew down to steal weapons off the Tiger Guards. That's not good. Those guys are armed with the latest military weapons. If Joker gets his hands on that stuff, well, you know. He won't. I won't let him. Okay. Takže ty jeho to nejde, aha. Takže ty jeho příslušníci teda, tak oni chtějí sebrat, nebo berou ty zbraně od toho Tigeru. Zajímavý. Tak, půjdeme tudy. What's up, Doc? Please don't hurt me. Oh, we ain't gonna hurt you.
this room that's using a signal jam. Please. I need to neutralize him so that I can scan the room for targets. Did I have her? No, you got the last one. Get the rest of the guns out and stack them up over there. We're on a schedule here. What are these things? Military-grade interference generators. Best money can buy. These babies screw with all electronic equipment and never sit. Ah, smůla, co? To se ti moc nepovedlo. Počkej. Tak, bezva, ty to prosím tě toho nech, tady je ta nějaká doktorka, ale. Ha, tady ty tam, to je ten poslední, super. Au, rychle, bezva. Vy toho nechte tady, jo, prosím vás. Au. Ty jo, ale jako vy mě fakt štvete s těma zbraněma, fakt je to už trapný. Tak, ty spadni tam, bezva. Ne. Já mám brokovnici, ale jako. Dělej. Bezva, ty seš ten. Dělej, zvedni se. Já ti potřebuji vyslechnout. Víš co, nech mě bejt. Opravdu tebe nemám náladu, tak ho to nebudeme mít, ale to nevadí, pomoc. Tak jo. Kolikátá je to smrt? Čtvrtá? Pátá? Nevím. To je strašná sranda, že jo, no. Já ho prostě, já nevím, jak už na ně líp mám útočit, aby oni mě nezabíjeli. No, nevím, neumím to líp. Tak my jsme zase na začátku určitě, že jo. Jo. Kolik je tady vůbec pánů? Aha. Tak, takhle, super. Ne. Jaj, to jsem nechtěl, ale já jsem měl moment překvapení teď. Tak, bezva, ty taky prosím tě toho nech tady. Nice. Dělej. Nice. Sestřičko, juhu. Ježiši Kriste, já věděl, že oni tady vlastně ještě jsou dva. Pryč. Tak, super. Tak, vy už teď nevíte, kde jsem, to je bezva. Tak já se můžu dostat... Takhle nad vás, ty jsi tamhle, jasný. Ty jo, ale jako tohle to bylo hodně teda trapně udělaný. Nahoru. Tak, pryč odsud, rychle, dělej. Tak, super. Tak, tebe se zbavím takhle. Nice. Tak, už je tam jenom ten vyšetřovatel. Pryč. Nice. Tell me what I need to know or get ready to hurt. Please don't hurt me. I'll talk. Of course you will. Přesně tak, ty budeš mluvit. Tak, ve Wonder City se nám to všechno dalo, jo? Hang on. Thank you. What are you doing in Arkham City? I'm in Arkham City? What the hell am I doing here? I was grabbed outside the hospital I intern at. They drugged me, and I woke up in a building up there. The person in charge here has been rounding up doctors to try to fix Joker. Looks like you were unlucky. He's dying, right? It seems that way. Is it wrong not to feel bad about that? What now? You need to stay here. Keep out of sight, and you'll be fine. I'll be back. Oracle, it's me. Joker's not stealing the weapons from Strange. Strange is giving Joker the weapons. Are you sure? Of course you're sure. Why would he do that? Maybe he's trying to control who runs the streets. I'm going to look into it. Okay, but shouldn't you find Ra's first? I'm doing that now. Don't worry, Barbara. Jo, neboj se, Barbaro.
Takže on Strange dává Jokerovi zbraně, ne, že on je dost jasný, rozumím. Takhle, tady je trofej, že by byla ta jen tak lehce schovaná, jo. Tak jo. Tak ta byla hodně lehká teda k získání. A je tady ještě něco zajímavého? Ale co je tohle? Počkejte na čtyřce. Něco to dělá. Hele, Wonder City, tam my musíme vlastně, tam my jsme taky získali veškerý ty pozice těch trofejí, což je super, že jo. A tady jsou ty dveře, jasný. Ještě jedna trofej tady. Počkej, já jsem chtěl zničit ten Titán. Já by na to úplně zapomněl, ty rychle zpátky, dokud na to myslím. Teď jsem si to úplně uvědomil, že vlastně já jsem tady si všimnul toho Titána. A já ho chci zničit. Pochopitelně. A ještě kde byl? Bo to je ten kontejner toho Titána. Ještě víš? Ne, teď jsem tady nahoře. Tady je. Ne? Není. Počkej, tohle to se dá zničit. Tady je určitě ta trofej, ne? Nebo by tady měla být aspoň. Bezva. Jo, je tady. Super. Tamhle je. Furt rovně. Toho vidím teda. Počkej, tudy. A tady je. To je ona. Juhu! Tak a máme všechny v tom případě. Super. A ten je kde? Tamhle. Jasný. Level up, což je bezva. Chci tohle. Heat signature, ne, gadgets. Disruptor, firearm, jammer, line. Bez... Ne, to nechci. Co to dělá? Jo, aha, takhle. Firearm, jammer, co to je? Remote. Hej, tak to je dobrý. To si dám. To je, že nebudu moc střílet. Bezva. To se vyplatí určitě. Hideout, jo, jasný. Tak. Ale my už se vydáme teda tudy do toho Wonder City. Když se vlastně podíváme na mapu, tak my jsme vlastně pod tím. Pod tím tam, kam jsme předtím nemohli a teď už tam můžeme, což je bezva. Tak, půjdeme dál. Wow. Like Gotham will grow to resemble hell breaking through the sidewalk, continuing up into the sky. Structures will grow to blot out the sun, and the people who live in them will be choked by the pollution they create. Eventually, when no space remains, this world will die, struggling for breath as man's mistake. OK, tak viděli jste, že už Batman trošku krvek, kašle krev. What? Vůbec jsem tě neposlouchal. Mluvíš hezky, ale dlouho. Je. Asasení, no tak to nebude moc dobrý, tohle to... Ne. Počkej, ale já vlastně po vás můžu tohle to házet, že jo? Tak, holky. Jste slečny si, že jo? Jo. Asasinky. Ty mám rád. Au. Holka. Ty to tam klidní jako. Počkej. Ej. Ne. Vedle. Že ale já to nemůžu takhle vlastně, že jo? Děle, vezmi jednu.
Nice. Auto asi musel bolet. Nerad má tím holk ženský, ale musí to být bohužel, oni po mně útočí jako. Co jsem teď udělal? Bezva, že jsem teď něco strhnul, ale já bych jako už rád šel dál. Nope. Počkej, mám to jako odstřelit, nebo... Tady, aha, ale už to vidím. Jako už mě fakt štve teda, že on takhle furt mluví a pak nemůžu mluvit, budu mluvit prostě přes něj. Tak, tady se pěkně ty otevřeme, ty asasinky byly jakože docela fakt... Docela dost těžký, no, ale tak jako my se dali jsme to v pohodě. Achievement! Lost and found! Zajímavé to, co všechno teď říkal, ale já myslím, že pro dnešek bychom se spolu mohli rozloučit. I přes ty faily doufám, že se vám tady to video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář a já se vás budu těšit buď zde u Batman Arkham City, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj!